Ahoj, tohle je moje první virtuální video. Co virtuální? Tohle je moje první video ve virtuální realitě. Však se můžete podívat. Tady kolem mě vidíte krásný přírodní lesopark, dětské hřiště. No ano, podívejte se za sebe. Tam za vámi je momentálně průleska. Takže takhle může vypadat virtuální realita, pokud máte brýle pro virtuální realitu a můžete si krásně užívat selfie, jenom otáčet se kolem sebe. Proč? To je zbytečný. Nemusíte to už vůbec dělat. Stačí, když si to sami vyzkoušíte, pořídíte si speciální kamerku, ta umí točit celý prostor ve virtuální realitě, no a pak ta videa dáte třeba na YouTube nebo na Facebook, kam chcete. Ale všichni kamarádi, známí, přátelé, rodina budou jednoduše nadšení. Tak zatím mějte se. Ahoj.